Dobrý den, vítám vás u sledování týdeníku Tišnovské televize. Má datum 27. října a přináší vám 4 reportáže z Tišnova. Přeji vám příjemné sledování. Přemýšleli jste někdy nad tím, jak se vlastně řídí vlakový provoz? Nás to zajímalo a tak jsme se s kamerou zašli podívat do dopravní kanceláře Správy železniční dopravní cesty na Tišnovském nádraží, kde nám vše vysvětlili. Ačkoliv při pohybu na nádraží můžeme mít pocit, že se kolem řízení vlakové dopravy pohybuje mnoho lidí, opak je pravdou. Například na chodu Tišnovského nádraží se podílí současně maximálně 3 zaměstnanci Správy železniční a dopravní cesty. Výpravčí v dopravní kanceláři, venkovní výpravčí na peróně a operátor. Z toho nepřetržitě dohlíží na kolejiště pouze výpravčí v dopravní kanceláři, kteří se střídají po 12hodinových směnách. Výpravčí vlastně zajišťuje ve službě hladký průjezd vlaků a musí udělat všechno pro to, aby teda vlaky jezdily tam, kam mají, a aby prostě zajistil bezproblémový chod v té směně, které slouží ve stanici. Výpravčí řídí provoz pomocí zabezpečovacího zařízení, které konkrétně v Tišnově pochází z roku 1976. Pomocí počátečních a koncových tlačítek staví vlakové nebo posunové cesty a zabezpečovací zařízení automaticky nastaví vyhýbky do požadované polohy a vyšle signál na návěstidla, podle kterých se poté řídí strojvedoucí v lokomotivách. V budoucnu ale výpravčí na Tišnovském nádraží provoz řídit nebudou. Postupně se snažíme o modernizaci jednotlivých úseků, jednotlivých stanic a do roku 2023 bychom rádi zakončili to investicí do dálkového ovládání, kde by teda celá trať byla řízena dálkově z CDP Přerov. Tolik tedy pohled do budoucna. Pro Tišnov je ale nyní aktuálnější pohled zpět do minulosti, protože letos uplynulo 50 let od elektrifikace železniční trati z Brna Židenic do Havlíčkova Brodu. Se stavebními pracemi se započalo v roce 1963 s tím, že výstavba elektrizace trvala cirka 3 roky. Slavnostní otevření proběhlo 4.11.1966. Více o historii železnice v Tišnově se můžete dozvědět na výstavě v Muzeu města Tišnova s názvem Jízdenky prosím, která startuje v sobotu 5. listopadu. Výstavu s názvem Miloslav Sony Halas v letech uspořádala k jeho nedožitým 70. narozeninám Galerie Jamborův dům. V sobotu 22. října byla výstava zahájena vernisáží. Návštěvníci muzeí a galerií znají spíše Sonyho malby, kresby a koláže. On však pořádal i různé landartové akce. A právě na ty se zaměřily kurátorky výstavy Anita Somrová a Barbora Klímová. Dokumentace jeho akcí je uložena v Muzeu umění v Olomouci, odkud si ji kurátorky vypůjčily. Jeho dokumentace akcí jsme prolínali s událostmi ze světa a zajímala nás absurdita anebo možnost, že se tyto akce nebo události mohly na nějakých úrovních setkat nebo protnout. Dále mohou návštěvníci zhlédnout koláže seskládané především z výstřižků z časopisů. V nich si každý může najít skryté poselství. Vystavená je zde také část sbírky halasových desek. Zeptali jsme se tedy, co Sony poslouchal. Určitě to je daný tím, co v té době mohl Sony u nás koupit a určitě můžeme říct s jistotou, že měl rád etno music a sovětské ptáky, například zvuky sovětských ptáků a maďarskou lidovou hudbu. Miloslav Sony Halas se za minulého režimu řadil mezi umělce undergroundu. Své umění prezentoval spíše kamarádům a lidem ve svém okolí. Zůstalo to tak i po revoluci. Tvořil spíše pro své známé než pro širokou veřejnost. Přesto, že v Tišnově nikdy nežil, stal se jeho významnou osobností. Sony se narodil v Brně a své dětství prožil v Drahoníně na samotě a potom se zase odstěhoval do Brna. Takže vlastně nikdy Tišnovan nebyl. A v Brně, ale na Tišnovsku se rád vracel a s panem docentem Lacinou založili v Brně spolek tišnovských rodáků. Vymyslel například tišnovskou vlajku, což je modrá čmouha na bílém poli, nebo teda blankitná.
Potom třeba vymyslel tišnovské blankitné, což je teda víno, a myslím, že vymyslel ještě tišnovské zápalky. Výstavu, jenž nabízí netradiční pohled na Miloslava Sonyho Halase, můžete zhlédnout až do 8. ledna příštího roku. Tříčlenné rodinné týmy z Tišnova a okolí si dali sraz v sobotu 22. října, aby se střetli v bowlingovém turnaji. V centru X-Bowling Tišnov se rovnou mohli přihlásit i na 3víkendový turnaj, který začne v listopadu. Vzít mamku a taťku a vyrazit si na hodinu zahrát bowling u Tišnovského nádraží. Od 9 do 15 hodin se v X-Bowlingu Tišnov vystřídalo kolem 20 nahlášených trojic a další rodinné týmy, které zkusili štěstí a přišli bez přihlášení. My jsme chtěli ukázat rodinám s dětmi, že bowling je sport, že to není žádná hospodská zábava a že je to sport a aktivita pro celou rodinu. Speciálně pro děti upravili organizátoři první a druhou dráhu. Podél žlábků nachystali zábradlí, které zajišťovalo, že děti srazí kuželky a koule nezapadne do žlábku. Nápomocný byl hráčům i trenér. Náš trenér vlastně má funkci těm lidem, kteří dneska přijdou, tak vysvětlit základní principy bowlingu, jak se to má hrát, pomoci jim zlepšit jejich techniku a jejich dovednosti. Každou hodinu hrálo několik týmů. Jejich výsledky organizátoři zapisovali a průběžně vyhlašovali první, druhé a třetí místo a předávali výhry. Děti, které zrovna nehrály, si malovaly a stříhaly papírové kuželky. Zeptali jsme se Martina Malkovského, v jakém věku mohou děti začít hrát bowling. Pokud se jedná o tu sportovní úroveň, tak bych doporučil od těch 6 let, což je vlastně věk kolem té první třídy. Říjnové rodinné X-bowlení bylo první vlaštovkou bowlingu pro rodiny s dětmi v Tišnově. V listopadu a prosinci budou patřit další 3 soboty rodinné bowlingové lize, která se opět odehraje v X-bowlingu Tišnov. Kromě toho vznikne také klub, jehož členové se budou střetávat s hráči z celé republiky. Při Inspiru už máme 4 roky bowlingový kroužek. Každý rok tento kroužek navštěvuje kolem 50 dětí. A tak jsme si řekli, že je čas vykročit výš a ty děti posunout od rekreačních hráčů, kteří hrají jednou za týden, i někam dál. A tak bychom chtěli teďka na podzim založit bowlingový klub v Tišnově. V klubu budou děti hrát s profesionálními excentrickými koulemi, které byly k prohlédnutí i na rodinném X-bowlení. Jsou zajímavé kovovým jádrem, díky kterému koule neběží po dráze přímo, ale vychýlí se do oblouku a srazí tak více kuželek. Divizní futsalové vody znovu po půl roce rozvířilo regionální derby mezi tišnovskou první FC Květnicí a týmem San Marino Dolní Loučky. Utkání, kterému v tišnovské hale přihlíželo necelých 200 diváků, se odehrálo v sobotu 22. října. Třaskavé derby, ve kterém padlo 11 branek. Takový byl duel 4. kola divize, ve kterém tišnovská první FC Květnice vyzvala sousední San Marino z Dolních Louček. Úvod zápasu vyšel lépe Květnici, která se zásluhou panovského dělovky dostala po 168 vteřinách hry do vedení. To o 7 minut později navýšil Martin Chlup, který beze zbytku zižitkoval nabídnutý break. Pak ovšem zazlobili i Loučky. Necelých 8 minut před koncem první půle stál na konci pohledné kombinace Lukáš Veselý, na 2-2 pak o necelou minutu a půl později srovnával Krištof Večeřa. Ještě před odchodem do šaten však Květnice odpověděla, když Šnédar šikovně obešel jednoho z protihráčů a vyslal nechytatelnou ránu na zadní tyč. Šanci na obrat Dolních Louček zhatil hned z kraje druhého poločasu Martin Chlup, který 2 brankami poslal Květnici do vedení 5-2. Ještě do většího trháku se tišnovský tým dostal po brance Tomáše Marvana z 25. a gólu Aleše Kříže z 33. minuty. Jednu přesnou trefu ve druhé půli ale přeci jen zaznamenali i borci ze San Marina, kteří se v 35. minutě blízkli další pohlednou kombinací. Tu ale ještě v závěru utkání zastínil trefou na konečných 8-3 Aleš Kříž. Dnešní zápas hodnotím velice dobře, protože vypjaté utkání, místní derby,
Se nám povedlo, loučky dokázali do poločasu vyrovnat, ale my jsme na vyrovnání rychle zareagovali, takže poločas skončil 3-2 pro nás. Myslím si, že pro dolní loučky se nevydařil druhý poločas, začátek, kdy dostali rychlé 3 branky a řekl bych, že bylo po utkání. Po 4 odehraných duelech se Květnice v tabulce divize nachází na 2. místě, San Marino pak okupuje příčku 4. A jaký má vlastně tým z Dolních Louček letos ambice? To nám po utkání pověděl kapitán družstva. Los je těžký, každý tým je tam poměrně těžký, silný, vstup je dobrý určitě, protože podařili se nám tam nějaký ty první 2 zápasy vyhrát, hlavně Laťom Arsenalu překvapit a ta remíza u jednoho z favoritů, což je Lazor, taky se cení. Takže zatím pozitivní, ale jdeme zápas od zápasu, chceme vyhrávat, získat body, aby jsme pokud možno tu druhou polovinu letos mohli hrát v klidu a ambice jsou takový hrát pokud možno polovinu tabulky, klidný střed. Potvrdit své tabulkové postavení se San Marino pokusí již v sobotu 29. října, kdy v Tišnovské hale vyzve od 8 hodin večer FC Kloboučky. Květnici pak čeká venkovní duel proti Celku z Havlíčkova Brodu. Poslední říjnový týdeník je za námi. Budu se těšit v listopadu na viděnou.